Vážení diváci, vítám vás v závodech, bývalých závodech Emila Škody. Jsme v Plzni, naším dnešním hostem je Viktor Mácha, industriální fotograf. A mohlo by se zdát, že dnešní díl bude o urbexu, ale jak už jsem už řekl, Viktor je samozřejmě především fotograf těch... Vlastně, Viktore, řekni to ty. No, jak bych to uvedl? Řekl si to podstatné, nefotím opuštěné hutě, ať se to z tohohle záběru zdá, fotím hlavně ty činné. Takže tak, bohužel, trefili jsme se do léta, doby odstávek, doby dovolených, takže nám nezbylo jít než do nějaké nečinné, ale i to je krásné. Nutno vlastně tady k tomu dodat, je, že tady se ta výroba nezastavila létem, ale zastavila se rokem 2019, jak jsi říkal. A vlastně měli jsme velký problém tady pro ten díl najít jako nějaký to pozadí, nějaký to místo, kde se skutečně ten velký těžký průmysl jako ještě aktivně děje a odehrává. Zkoušeli jsme jednu slévárnu, tam nám to nevyšlo. Takže nakonec jsme tady a já si myslím vlastně, že si to hezky sedlo, protože je to taková, jako bych řekl, až jako meka asi, ne? Nebo bývala. Tak samozřejmě, kde jsme, tak to skutečně patřilo mezi legendy českého těžkého průmyslu. Jo. Tady to těžké strojírenství dělalo víc poboček, dělali to Vítkovice, které už nefungují, dělala to Plzeň, kde právě jsme, a ta už taky dojela, jak vidíme. Takže tak, je to takový rekviem za průmysl, kde se právě pohybujeme. A já jsem si vlastně i pro dnešní díl, jak vidíte, vzal nějaký foťák a 35, protože jsem si říkal, asi to bude trochu unikátní tam, kde jsme. Aktuálně tady probíhá nějaký jako rozebrání toho areálu, nebo co se děje? Tak, jsou v průběhu demoliční práce a do konce roku by značná část areálu být už neměla. Což je otázka, jak se podaří vyřešit, ale když ne letos, tak příští rok určitě. Takže to jsou jedny z posledních záběrů, který s tím můžeme žít. Pro diváky, pro tebe třeba základní věc, ale pro diváky my tady nestojíme na nějaký rozbouraný zdi nebo něco takového. Jak si Viktor řekl, co to vlastně je tohle? No, je to pozůstatek formy. Jo, tady jsme na slévárně oceli a pod náma prostě stojí kilogramy a desítky a stovky kilogramů zpečeného slévárenského písku, který se vytloukal s forem, do kterých se odlévala ocel. A i proto jsme takhle oblečení. Viktor psal, vemte si nějaký starý boty, který potom vyhodíte. Takže já jsem narazil svoje starý, když jsem ještě býval kovboj, a nějaký dlouhý kaloty. Ale jako to prostředí je prostě, my vlastně tady s Honzou kameramanem tady chodíme od začátku a jsme z toho úplně unešený. Je tady, řekl bych, až jako pro nás, pro tebe třeba už ne, ale pro nás je tady až jako stovky fotografií, protože vlastně, už si mi to taky říkal, ty dělníci ten závod opustili před Vánoci roku 2019 a skutečně tady najde takový ty místa, že jako hrnky od kafe tam ještě stojí a prostě no, fotka sama pro sebe. Takže je to úžasný a jdem se na to všechno podívat, jestli to vůbec stihneme dneska. No, máme co dělat. Co jsme tady našli, tak jednak je to teda nějaká jakási laboratoř, tady je Viktorova fotka, protože Viktore, o tobě, nebo já jsem se o tobě dozvěděl, že jsi jakoby byl, nebo stále seš? Byl. Ne, já jsem si... první fotografem tady plzeňský a to je tak 2009-11, jo. V té době to tak probíhalo, to vlastně byly ty nejsilnější roky plzeňský. Jo, takže právě jako, no tyjo, to je jaký moje fotka, takže jako o to smutnější je potom tady pozorovat ty moje zaprášené fotky na zdech ještě zaprášenějšího provozu. No. Tady úplně jako, přesně jak si řekl, to je velký sen každého urbexera, no. Že tady fakt skutečně visejí klíče, funguje tady elektřina, no je to fakt, jak to ty lidi opustili, no. No, co by za to dalo, jaký ty blázni by se tady fotili, že jo, s těma plynovejma maskama. Přesně jo, tak. Světla sítě je hrozně tajná lokalita, takže jsme v Plzni, jo? A nejsme tady nějakou dírou v plotě trapnou, přesně tak. Přes nějaký kanálový systém jsme se nalezli, je to všechno na oficiální povolení a tak to prostě má být. Je takže to tak. Když do toho průmyslového provozu vstoupíte nelegálně, může se cokoliv stát a když na vás něco spadne, tak ten problém je za tou firmou a vy můžete úplně položit. Jo? Protože přesně tak. Protože jsou náklady na ošetřovné soudní řízení, vyšetřování či je to vina. Takže nedělejte urbex. A
Co vlastně si, nebo víš to, co se v takovýchto laboratořích děje? Testuje se tady nějaká kvalita toho výstupního materiálu? No, samozřejmě, samozřejmě. Jo, tady to máš jako příklad, tady se testují různý ty směsi pískový, které se používají na formy a tak dále. Jo, že ten písek, to není, že si tam někde nakopeš v lomu a dáš to do formy, to jsou opravdu specifický materiály, které potřebují vydržet ten žár oceli a neprasknout. No, ale říkám, tady by urbexer strávil 4 hodiny, ale u toho tady nejsme. Tak. Hledáme kutloch. Ano, ale tady teploměr, je tady 21 stupňů, ale co teďko Viktor pro nás hledá, je takzvaný kutloch. On řekl, že jako nenašel pro to nějaký civilizovanější termín a je to v podstatě místo, kde zřejmě nějaký operátor výroby asi seděl a samozřejmě, jak už to tak bejvá, tak ty chlapi stejně jako já nevím, vy to můžete znát třeba z autodílny, tak si to prostě zařídějí nějak tak, aby se tam cítili dobře, takže. Ale tak tam to není, ale našel jsem tohle a to jsou úplně fascinující věci, jo. Protože to jsou takový... Nějaká škrabka, ne? No, to právě už nikdo neví, co to je. A to je taková vlastně až archeologická práce, když člověk prochází ty hutě, tak nachází takové různé fragmenty a vlastně už není ani koho by se zeptal. A působí to prostě jak nějaký nástroj z doby železný. No, no. Přičemž to tady ještě bylo v provozu před 3 lety a já si je teda sbírám, musím podotknout. Takže kdykoliv přijdu a najdu takovou nějakou bizarnost, tak si to sbírám do garáže, mám to plnou garáž. A jednou by to byla zajímavá výstava, víš, takový jakoby no, to tak mužů nebo tak. Doufám, že se jí dočkám teda, no. Viktore, tady vlastně jsme našli takový zákoutí, přesně jak jsi říkal. Ten těžký průmysl není jenom to slévání, není jenom odpych, jak jsi řekl, ale je to i jakoby sociální život pracovníků a v tom provoze prostě. V nějakých dobách tady bylo i 1000 zaměstnanců, že jo? Víc. Vezmi si, že k 20. roku, čili před 100 lety, tady dělal 30 000. 30 000 zaměstnanců. A ještě tak já jsem to asi zmínil to ten rok 2014, kdy jsem čet, že to... Tak to bylo 1000, ale ještě na začátku třeba tohle tisíciletí tady bylo 6 000 zaměstnanců. Jo. Mm-hmm. A to všechno se tak jako rozuteklo, rozprchlo a tyko dělali lídače v Lidlu a podobně. No jasně, no. Vlastně jsme tady především kvůli focení. Jakou využíváš techniku? Máš tady dneska svůj stroj? Mám, no. A co používáš za techniku teda? Hele, teďka používám Nikona D850. Takže obrovský rozlišení, perfektní foťák. Asi, já si i troufám tvrdit, že možná asi nejlepší zrcadlovka, jaká kdy spatřila světlo světa, si myslím. Asi, jo. Co to nebojím tvrdit. Přijde mi jako, že vlastně to byl takový ten top a od té doby už se začalo jako jet ty bezzrcadlovky a tak. Nevím, hele. To možná bude i jako rozčarování pro tebe a pro diváky. Ty s ním nejsi spokojený. Ne, já jsem s tím spokojený, ale jako já tu techniku vůbec neřeším. A jasně. Jako, jo, vůbec, jako, že bych byl takový ten člověk, že si otevřel nějaký recenze foťáku a to, že se vůbec. Jasně. Já jsem dřív fotil na středoformát, na Mamiho RZ-to, pak jsem pokročil na 800Ečko, protože mi všichni říkali, jako, že to je jako takový dost podobný. A když mi 800Ečko dosloužilo, tak jsem teda jako logicky šel do nástupce a musím říct, že tady ten jakoby se k tomu středoformátu blíží teda úplně neskutečně. Jo, když si naskenuju políčko 6x7 a udělám si tady hotovou fotku, tak opravdu jako minimální rozdíl. Ten dynamický dosah je neuvěřitelný. Jo, tak to je foťák, zrcadlovka D850 Nikon a objektivy, nabízelo by se asi nějaký širokáč? Ne. Ne? To je širokáč, je pro urbexery. To jasně. Ale nejvíc používám 24 shift. Už mám ho takových 9 let, už 6x byl v servisu, jo, ale i přesto si furt na ten fotoaparát nasazuju. Ještě si přeruším, že když prostě děláš architekturu, děláš těžký průmysl, tak prostě ten širokáč to hrozně deformuje. Jo, a mě opravdu jde o tu solidní, autentickou, dokumentární práci, takže jedině perspective correction. Jak dlouho vůbec vlastně fotíš? Tady ten industriál. No, od té doby, co fotím. Takže od roku 2007. A živí tě to full time? To bych asi neřekl, protože tohle to zejména, co já dělám, je takový jako koníček, který se úplně za ty roky vymknul kontrole. Jo, takže jako i konec konců, když si mě najdeš na internetu, tak nikde není nějaká moje prezentace s nabídkou služeb. Jo, já to prostě nenabízím. Spíš jako firmy, čas od času se mě prostě zavolají sami a chtějí ode mě nějakou práci odvíst, anebo
což jakoby ještě víc soukromě sběratelé ode mě kupují printy a tak. Jasně, jasně. To jakoby... Já jsem viděl, že vlastně ten přesah do toho takového toho industriálního umění a prostě sleduju tě na Instagramu, kde jsi velmi aktivní, nebo cítím to tak, že tam jsi prostě aktivní. A je to pěkný vidět, ty tam často děláš prostě nějaký otázky a je vidět, že prostě to není jenom to, že bys to fotil a ještě vlastně je z toho cítit to, že je to velký koníček, velká láska prostě k tomu řemeslu, nebo jak to nazvat. Takže vlastně se to propojuje i do toho umění a nejenom teda toho fotografického, ale i nějaký malby jsem viděl jako nějaký prostě umění a vlastně se mě jednou zaujalo nedávno, že tam psal, že nějaký člověk byl zaměstnaný jako podnikovej malíř či co? Něco takového, zrovna nedávno před pár dní jsi to měl, že skutečně si ho někdo najímá, aby na plátno prostě namaloval nebo stvárnil prostě tu podobu těch. No jasně, tak to je třeba Erich Merkel, německý malíř, který dělají pro Hitlera a potom upadl v nemilost, takže se odmlčil a pak dělal právě po nějaký době opravdu jenom pro podniky jako Siemens, Dimak a podobně. Jo. Jo, a opravdu to byl takový jako trend, který třeba dneska úplně vymizel. Že by se, já nevím, třeba T-Mobile nebo nějaký korporát najal malíře, aby tam maloval těch open space, jako se neexistuje. Jo. Ani konec konců firma z jakýkoliv výroby nebo jiného odvětví průmyslu. Jo. Ale dřív kor v tom před a po válečném období, to bylo prostě standard, jo? Měl si prostě business rozjetý, měl si železárnu, tak samozřejmě budeš mít nějakého malíře, který ti bude malovat. A to jsou právě všechno ty malby a obrazy, které se po 90. roce vůbec tím útlovem průmyslu, jak se prostě rozebíraly kancly a hutě se rušily, tak to se tak jako všechno rozprsklo do aukcí a tam se to stále ještě pojde. Jezdíš i hodně, jako po světě. Jezdil, jasně, teďko je to takový složitý, ale je asi pochopitelný, že na východ, anebo na jih, když teda myslím hodně na jih, to znamená třeba v Africe a tak dále, ale i na ten východ, tak je víc takovýchhle provozů, který jsou ještě aktivní. Proč to vůbec tak je? Je to prostě cena práce, je to tak jednoduchý? No, ale to se jako jedná i západ. Jo? Jo. To jako není o tom, jako že by jako východ byl jako průmyslovější. A teď se teda bavíme o tom východě, který já mám pokrytej, což je třeba pro ten Ural, Ukrajina, Balkán a tak. Čína nemluvil, Asie to je úplně svět. A tam je to pochopitelně daný tím, že ta cena lidský práce je úplně někde jinde a tomu prostě... Takže na tom to stojí alfa omega. Nejen. Jo, to jako těch faktorů, který působí na ten útlum těžkého průmyslu ne ve světě, ale v západní Evropě a Americe je víc. Jedním z věcí je prostě politicky motivovaná snaha po zelenějších kontinentech, automatizace, cena lidský práce, ekologie, jo, máš v Evropské unii ty ekologické povolenky, což je jako úplně nesmysl, jo. A to je prostě něco, na co tady jako všechny ty hutě dojedou. Na fázi to neřešejí, taky ne, někde jinde samozřejmě. Jasně, no, tam se dá i říct a sedíme tady přesně v takovém prostoru, kde jako nějaká BOZP a tak dále, tak jako asi se to nějak dodržuje, ale jako to... Tohle je prostě dneska, já jsem třeba poprvé v takhle obrovském provoze a to je prostě neslučitelný s jakýmakoliv bezpečnostníma pravidlama, já nevím, ať už jdu přes dechání, možnost spadnutí do různých děr a tak dále, to se tady vůbec prostě jako řeší, ale nějak jako papírově, ne? Aby to bylo. Ne, ono tady to je trošku jakoby zavádějící, protože opravdu jsme v provoze, který zaniká a likviduje se, jo. Kdyby si sem přišel před 3-4 lety, tak pravda, tady to bude asi vypadat stejně, jo, ale to jsou takový ty jako safe pointy. Jo. Ale mimo to, tady pořádek, kontrola bezpečnostní tady obchází, všichni helmy, respirátory, ochrana očí, uší. Jo, opravdu jako dbá se na to. Jo, konec konců těch opravdu vážných nehod tady konkrétně jako nebylo mnoho. Jo, že by to třeba za posledních 20 let spočítá na prstech jedné ruky. Máš, tyjo, já jsem tě objevil vlastně ještě v době, kdy jsi snad měl výstavu v dnes již bývalé Nikon galerii.
A vlastně to byla i moje taková ta první vernisáž tam. Když jsem se tam šel podívat, tak jsem tam byl na té vernisáži, na té výstavě, co tam měl nebo něco takového. Takže takhle jsem tě objevil a od té doby to sleduju, protože mě to strašně fascinuje, že jsem prostě pořád, každý chlap je pořád kluk, takže tohle to je prostě neuvěřitelný. A jak už jsem jednou říkal, my jsme strašně chtěli prostě aktivní provoz, ale prostě nám to neklaplo. Máš nějakou fotku, na kterou jsi jako nejvíc pyšnej, která prostě v tobě spojuje všechno, co... A tím nemyslím jenom fotografickou tu, ale i lásku k tomu řemeslu a ten... Hele, jako těch je dost, asi je to jako každá fotka, která zobrazuje něco, co už není. Jo, ale jakoby zejména mám rád fotografii doněckých železáren, kterou jsem vyfotil na velký formát v roce 2012 z Haldy, nejvyšší Haldy vůbec v Donbasu. A to byl takový deštivej, mlhavej, někdo by řekl hnusnej, prostě podvečer, stmívalo se, já jsem byl na té Haldě. A už jenom opravdu svítily ty obrysy vysokých pecí a koksovna a město v pozadí. A já jsem to do toho plesknul. A vyšla z toho vlastně úplně super fotka. Jsem to do a to je vlastně jakoby i moje jako nejprodávanější fotka. Jo. To jako jsem dělal i ve obrovských formátech, přes 2 metry se to dělalo. Jo. A furt to jakoby lidi chtějí, takže, takže jako ta je fakt dobrá, podle mě. A taky, už je to historie. Jo. Dneska jako z toho provozu jede, já nevím, 5% a je to všecko. Jasně. To je neuvěřitelný. Viktore, pro každého fotografa, já mám 5 otázek, ty jsou stejný. A to je vlastně tvoje nejoblíbenější ohnisko na fotografii. Jaký je? No, jak už se naznačil, Audi et Amo, tady ten 24 shift. Jasně. Od Nikonu. Jasně. Jo, takový držák, mám ho asi 9 let, fotím na něm 90% věcí a už byl 6x v opravě. Ale drží a jedeš. No drží, po těch opravách. Drží, no. Hele, jaké je tvoje nejpoužívanější příslušenství? A nemusí to být čistě jenom k fotce, ale celkově takhle na ty tvoje výpravy sem do těchto prostor. No, auto. Nebo letadlo, no. No, hele, to jako, abych říkal fotobatoh nebo takový věci, jo. Tak možná ty tvrdý boty, co? Ty jo. Určitě. A vůbec všechny ty věci, co patří k BOZP, jo. Takže helma, brejle, ochrana sluchu. A zejména bych teda vypíchnul, když se teda ptáš na nejpoužívanější, tak je to ochrana sluchu. Ze začátku, když jsem jezdil do hutí a nebral jsem si špunty, tak hele, jako několik hodin po opuštění vrát prostě mě hučelo, dunělo. Tinnitus jsem si dokonce rozděl asi před 5 lety, což je věc, který se třeba dost blbě pak zbavuje. Takže jako teď se do provozu bez špuntů v žádném nejdeš, případě. Nejdeš. Jaký je tvůj nejvíc negativní zážitek, který jsi při focení industriálu zažil? To těch bylo hrozně moc, tyjo. Je to, co můžeš pustit do éteru. Ale jako já můžu pustit všechno, ale fakt jako těch bylo tolik, protože to je tak trnitá cesta focení těžkého průmyslu, od prostě získávání povolení, od vůbec ty realizace. Ale já nevím, tyjo, jako většina těch negativních se asi odehrála v Rusku, zvláštní. A hele, třeba jsem přijel s kolegou do Zlatoustu, to je taková ocelárna ve střední části Uralu, kousek od Čeliabinsku. Všechno jsem měl domluvený, všechno prostě bylo nasmluvaný. Člověk tam letí, že jo, kolik, 6 hodin z Prahy, pak tam jede nějakých třeba 5-6 hodin dalších v těch šílených ruských cestách a přijedeš tam a vůbec o tobě prostě nikdo neví a ty nemáš prostě šanci se tam dostat, protože ředitelství sídlí v Moskvě, takže tam mají zase -2 hodiny, jo, takže ty jsi tam ráno a tam prostě v Moskvě ještě chrápou. A jako bylo to úplně prostě zoufalý. A to vlastně bylo v rámci takového většího tripu po Uralu, kdy jsme tam měli navštívit asi 8 hutí. No a ve výsledku z toho byly asi 2, jo, protože jako to fakt jako byl úplně jako debakl za debaklem. A to jsem teda odjížděl s tím, že jako do Ruska už v životě nevkročím. Byla to teda moje první cesta do Ruska. A od té doby jsem tam byl ještě asi 8x. Jo, takže jsi vkročil. Takže jsem se oklepal po tady té hrůzné cestě. A dostal jsi se třeba do těch, kde jsi se prvně nedostal? Prostě ne, to ne. Ne, tam prostě byl nějaký špatný management a vůbec jako ta komunikace tam probíhala nějak úplně jako zběsle. Takže jako do Zlatoustu jsem se v životě nedostal. No, tak
ale třeba se ještě někdy podívám do Ruska. Když teď jsme ten nepřátelský stát, tak ne. Uvidíme. Jaký je nejvíc pozitivní zážitek, který máš? A zase nemusí to být jenom super fotka, ale... Jasně. Hele, tyjo... Pokaždý, když mi přijde mail s potvrzením, že můžu přijet, tak je to jako prostě na bouchání šampusu. Protože třeba z těch 100 mailů ti přijdou dva pozitivní, jo, co člověk jako rozešel, což je jako šílený. Ale hodně rád třeba vzpomínám na švédskou železárnu Oxelösund, to je na jihu Švédska, a já jsem se do té hutě snažil dostat snad 9 let, jo. Opravdu jako každý rok jsem je prostě prudil, posílal jsem, bohužel tam teda byla furt ta stejná komunikační manažerka, která prostě mě posílala do háje, až potom přestala komunikovat úplně. A z ničeho nic, to asi před 3 lety mi píše nějaký pan Zandberg a koukám na něj a on je to viceprezident SSAB společnosti, což je jako obrovská hutní společnost skandinávská a jejich závod právě je i v Oxelösundu a píše mi: hele Viktor, jako sleduju tvojí práci, hrozně se mi líbí, co děláš a jestli nás nechceš navštívit tady v Oxelösundu. No, tak jako jsem jako nemeška, ač teda bylo týden před Vánoci a že doma vrcholily přípravy, děti že okolo pobíhaly, manželka neurotická z toho všeho schonu, tak jsem prostě sednul na letadlo a jel jsem do Oxelösundu, všude svítily vánoční světýlka a na bráně mě prostě přivítal viceprezident největší skandinávské společnosti. A jako bylo to úplně teda jako fenomenální. Jo. A ta manažerka, ta z komunikace, která mě vždycky vyfakovávala předtím, tak tam prostě stála v koutu taková jako skrbená, paníte pane Mácha, jo. Rádi vás tady vidíme. Jo, jo. Skvělý, paráda. Ale a finálně, co by si chtěl ještě vyfotit? To je strašně moc, ale v podstatě... A třeba i to, co je nereálný, ale... Ale všechno je reálný. Všechno je reálný, což jako mi těch posledních 14 let ukázalo, jenom je to opravdu o té trpělivosti a o tom, když tě vyhodějí dveřma, tak tam vlezeš oknem. Jo. Furt to zkoušet. Ale co bych teda hrozně rád, a přesto mi udělala korona velkou tykon čáru, tak bych chtěl udělat dřevouhelný pece v Brazílii, kterých je tam hrozně moc a je to takový úplně jako nezdokumentovaný fenomén. Ty pece jsou pouze v Brazílii, v současné době plus třeba jedna, dvě v Argentině. A to bych určitě chtěl udělat. A indický těžký průmysl bych taky chtěl udělat. Hele, já bych to chtěl udělat hrozně moc, ale říkám, jako před rokem a půl se to tady všechno pozavíralo a od té doby tady vlastně akorát sleduju upadající závody, jo. Takže jako, tak to bych si přál, aby už to šílenský skončilo a mohl jsem pokračovat tam, kde jsem skončil. Viktore, já ti popřeju, ať ti to teda dopadne. No děkuji. Trufám si tvrdit, že bych se rád vypravil na některou z těchto výprav, ať jsem známý, jakože fotím krajinu, přírodu. A tohle je ten jakoby pravý opak, ale je to důležitý pravý opak, který teďko vlastně, to si taky zmínil a to je velmi důležitý, že my jsme vlastně možná poslední generace, nebo my rozhodně tady s Honzou, který to tady jako takhle uvidíme. Je to tak? Prostě oranžová záře pohasíná, další už nebude. Díky moc, že jsi nás sem vzal, bylo to pro mě jako poučný a super, díky. Kéž bychom přijeli před 3 lety. No, doufám, že se třeba ještě v nějakém dalším díle podíváme na nějaký jako funkční místo a nemusí to být jenom v Čechách, že jo, konec konců. Pustíli kdykoliv. Jasně. Díky i vám, milí diváci, a budu se těšit u dalšího dílu Jak fotí. Na viděnou.